Hátla. Co ten šípr, ty vole? Ne, to máš nedělej. Dobrý, To není fakt dobrý nápad. jenom ruku na prdel, aby to... Hátla. Hele, není provoz, tyhle, to je fakt dobrý. Počkej, ta ukázka stojí. Je to kokot, vole. Hátla. Já jedu vnitřek. Jo, a prdelí ho vymeteš, tak jo. To beru. Hoj. A krouzla, špéra. A za 3. Daj špére, já to ještě to. Dívej, Mare, dvojka je moc. Spíš za 3, no. Za námi, Majku, dám si na veku. Tak s trojkou mám práce, kamarád. Ty král, dobrý kočár, ty vole. S trojkou mám práce poměrně, no. To je vodič. Ale podle stop bych řekl, že tady někdo lítá bokem. Hátla. Jsem chtěl udělat trochu stylingový zásah, ty vole, moc to nevyšlo. A to je vše, přátelé. Já jsem chtěl říct tu frázi a to jsem měl říct já, ale...